já jsem Filip a zdravím všechny Filipáky a Filipačky. Jestli budete hodně lajkovat, pozvu si i nějaký kamarády a hosty. Jako třeba moje kamarády a tak. Ale to byste museli hodně lajkovat. A hodně odebírat. A hodně komentovat. A tyto 3 věci. Já vím, že se vám tato série nelíbí. Já vím, mně se taky nelíbí. Já to chtěl původně smazat. Ještě, že jsem to neudělal. Hele, pište mi do komentářů, co byste chtěl, abych napodobil při nákupových scénkách, které budou třeba zítra ve videu. Ahoj! A nazdárek, čusánek, sejráček, papáček. Tak ahoj u dalšího videa.